No, já jsem se prakticky narodil, co vlastně rodili Valach. Narodil jsem se v Valašských Příkazech. Dneska je to okres Vsetín, je to malá dědina. A tam odsud pochází moje maminka, já jsem se tam taky narodil, pár měsíců jsem tam bydlel, můj otec byl v Valašských Kloboukách, tam jsem prožil dětství, protože otec byl Kloboučan. A tak jsem prakticky vyrůstal jako v Valašských Kloboukách. Když já jsem ve 42. začínal školu, tak můj otec byl totálně nasazený v Německu za druhé světové války a na práci a prakticky jsme žili s mojí sestrou, která je rok mladší. Maminka byla jenom v domácnosti a prakticky jsme velice skromně žili za války. Ve 14 rokách mě začalo bavit kreslení, tak jsem se potom dozvěděl, že je nějaká uměleckoprůmyslová škola. Ve Zlíně bývala zlínská škola umění Baťova. Tak tam jsem dělal přijímací zkoušky a byl jsem poslední ročník, který vlastně v té zlínské škole jako působil. Další 3 roky jsem vlastně dochodil na to uměleckoprůmyslovou školu v Uherském Hradišti a pak jsem se dostal do Prahy. První rok jsem dělal jednoroční přípravku na městské školy v roce 55 až 56. Tam jsem se intenzivně připravoval. V roce 56 jsem udělal zkoušky na akademii. 6 roků jsem teda absolvoval, chodil na akademii výtvarní u profesora Vladimíra Sichry, který vedl figurální a monumentální malbu. Takže jsem skončil na akademii výtvarní umění v roce 1962. A ještě jsem u téhož profesora, profesor Vladimíra Sichry, ještě absolvoval jednoroční, zvaný čestný rok, kde jsem prostě dělal na určitém úkolu. Teda jsem dělal v tom roce, jsem se zúčastnil soutěže na výzdobu zlínské divadla, tehda to bylo Gottwaldovské divadlo pracujících, a tak jsem se zúčastnil na výzdobu foajeru. To byla freska 3 metry na výšku a 30 metrů na délku. A tehda to vyhrál nějaký Zdeněk Holub, absolvent od profesora Fišárka z Vysoké uměleckoprůmyslové školy v Praze. On byl starší, podstatně než já, a já jsem dělal vlastně jsem byl vlastně čerstvý absolvent v akademii. Ale získal jsem tehda odměnu finanční z té soutěže, takže to nebylo marné. No. Tak od té doby jsem potom jako se zúčastnil některých soutěží výtvarných v Praze, jak ve volné tvorbě, tak třeba i monumentální tvorbě na gobelín, na ruženické letiště, na mozaiku třeba z přírodních kamenů v Bratislavě. A ještě některé jiné soutěže. Samozřejmě jsem si jim vybíral, která mě vyhovuje k mojemu pojetí. Takže jsem žil v Praze do 75. roku. Zúčastňoval jsem se nákupu Ministerstva kultury a školství, kde jsem prostě tak jednou za půl roku, jednou za rok jsem třeba mě zakoupili obraz třeba i do oblastních galerií. Z toho nákupu ministerského mám několik obrazů aj ve Zlínské oblastní galerii a další galerie, něco v Praze, v Národní galerii v Praze mám něco, brněnské výstavy mladých celostátní soutěže, v Ostravě, Náchodě a tak. No a v 75. roku jsem se prakticky zase, trošku se to zamotalo, zrovna do vodu, tak jsem se prakticky přestěhoval zpátky do Valašských Klobouk, kde jsem vlastně začínal. Pak
jsem se vlastně rozvedl. Poznal jsem se s nynější manželkou, kterou mám z Luhačovic. Poznal jsem se v Valašských Kobylách přes moji sestru, tam pracovali nějak společně. A prakticky se začínal od toho 76. on začínal prakticky znovu. Měl jsem 41 roku, začínal se znovu a získal jsem prostě několik realizací do obřadních svadební síní. V Valašských Kloboukách, obřadní síň, smuteční, Babice, Uherského Hradiště, Neda Chlebice, potom rekreační středisko Jelňovská. Pak jsem se přestěhoval z Klobouk, jako jsem se podroženil, tak jsem získal jako velký obraz, to byl největší obraz, tady ve Slavičně, který má rozměrově, to bylo v 83. roku jsem dělal návrhy, ve 84. celý víc jak rok jsem to realizoval s těma návrhama, to přišlo přes výtvarnou komisi ve Zlíně. To byl největší obraz, to bylo 3,20 m na délku a 2,40 m na výšku, takže to mělo asi 7,5 metru čtverečného, takže to byl našívaný spol ze dvou půlek z plátna, to něčem manželka zešívala dohromady. Takže to bylo dosti náročné velikosti, to zabralo prakticky téměř celou stěnu bývalým ateliéru. Oleomalba to byla, takže dneska je to realizované, je to vlastně ve vstupní části tady ve Slavičině, ve vstupní části obřadní síně. Na hranici. To byl největší obraz rozměrově, co jsem dělal. No, prakticky jsem ještě dělal v 90. roku naposledy v Vlašský Kopuku až 4 obrazy větších rozměrů a to byl vlastně poslední realizace takových těch monumentálních obrazů, protože od té doby už vlastně prakticky komise byla zrušena a po tom převratě po roce 90 už prakticky nebyly žádné realizace, protože komise nefungovala a nebyly na to peníze a dneska je to, abych tak pravdu řekl, je to pro výtvarníky mnohem složitější a těžší, takže třeba od té doby nemám, už jsem nerealizoval od toho 90. roku nic, akorát něco soukromně, někdy jednu za půl roku nebo za rok, třeba soukromně, když má někdo zájem, tak prakticky to je spíš jen takové skromné. No ale oficiální zakázky prostě teďka nejsou. Jinak prostě se zúčastňuji výstav, dělám samostatné výstavy, tak jednu za dva roky třeba, abych nějak ty věci na to. Jinak se zúčastňuji výstav ve spolku výtvarných umělců Jižní Moravy, takzvané SVUM v Hodoníně. A vždycky tak jednu z dvakrát do roka někde vystavujem, takže prakticky si připravuji výstavy na to. A jinak třeba krom toho ještě vlastní výstavy samostatné, když mám příležitost spíš tady v okolí. Krom toho malování si ještě je můj koníček takový jakýsi záliba, který mám ještě od doby, když jsem studoval na akademii v Praze. To už je prakticky přes 40 roků, když jsem se začal zajímat o píšťalky, lidové nástroje, hudební jako lidové, to znamená, že píšťalky a koncovky fujaru, já dokonce si zkoušel jednu udělat sám, amatérsky. Dneska mám sbírku asi kolem 45 různých píšťalek. Je to fujara udělaná z jasanu a jinak se to dělá z černého bezu, tak, to, tak ukázkově bych třeba pár tónů zapískal. Thank you.
roky, toto mám nejnovější, tady toto mám nedávno takovou koncovou, toto mám z toho pruského, toto mám z toho jarmarku ze Slavičína tady. To je ještě teprve ve vývoji, jaký bude konec, ještě nevím přesně. Bude to prostě, zatím je to podložené ve světlých tónách, ale teprve to budu dostávat, vyvýrazňovat a dobarví. Modelačně a dobarví víc. Ale chci to udržet v takových střízlivých barvách, protože to má vlastně vyjadřovat život na Valašsku. Takže ty barvy na Valašsku moc hřivě nejsou a taky já nemám, ani to neumím dělat moc živě v barvách. Já mám spíš omezenou barevnou škálu z takových zemitých tónech. Maluju takto spíš cítím sochařsky, než nějak plošně barevně. Můj jsem se dal právě na sochařinu. Já to taky tak cítím. Já jsem to měnil v kresbě, moc krát jsem to měnil, ještě nevím, jaký to bude výsledek. Aby to nebylo nějak přeplácané, aby to bylo přitom srozumitelné a výtvarně, jak si na úrovni, tak ono to dá dost práci a já se s tím furt zápasím, už to dělám prostě po chvílách, sami po chvílách už asi rok. No. Z toho, co jsem zažil. Já vlastně maluju to, co jsem když já jsem když si pásal kozu, když jsem chodil do školy a jsou to vlastně vyjádřené zážitky. Je v tom obsaženo zážitky, já mám stav určitému folkloru, co vidím kolem sebe na Valašsku, tak je tam znázorněné to, co spíš bývalo na tom Valašsku. Dneska už jsou stroje, ale já ke strojům nemám žádný vztah, protože strojům nerozumím. Takže spíš jsou tam ty zvířata, které jsem jako viděl a je to určitý zážitek z dětství. Jsou to vlastně vzpomínky na dětství.
z věcí. Jedno mě zakvapilo, to byla brněnská výstava v Moravské galerii v Brně. A jednu větší věc, tam takový, bylo to silně, tam taková polonáhá dívka, takový fusatý dědek tam byl, nebo ne, ani dědek, až takový chlap, do půzbasu, a bylo to tímto stylem udělané. Tak to vybrala Národní galerie, tu jednu si nechali, toto mě potom vrátili. Tady ještě N napsané. To je jako, že Národní galerie, to, že jako to. A toto mě potom vrátili. Bylo to v Praze. Takže tu jednu si koupila ještě takovou nevěstu, kresbu. Něco jako je toto, ale kresba menší. Toto je nedodělané, tam je to varianta, tam na to. Nejstarší malba. To jsem se učil malovat podle modelu. Nám seděl jeden dědek z domova důchodců. A dokonce vím, jak se jmenoval. Jmenoval se Filip Oborný. A to jsme se učili malovat, jsem měl 17 roků. Když si věnoval mamince, tak stejně to zůstalo, protože maminka už nežije. Tak to je jeden z obrazů. To má pan Pívečka tady, tady už loni před rokem zemřel, no už je vlastně půl roku to bude, pomalu. Tak jako spolupracovník Baťovi, který vlastně přes tu obuv jezdil po světě a žije v Německu, žil teda, a tady má vílu tady na náměstí měl. A teď existuje nadace Jana Pivečky a to gymnázium se teďka jmenuje taky po něm přeměnované. A tento obraz on vlastní, ode mě vlastně koupil. A ještě má jeden takový malý. A ještě řadu takových novoročenek, co jsem udělal malé kresby. Toto je ten obraz, co je tady v předsíní. A tady to se viděla, toto je tady ten, no, je na stěně. Takový sen se to jmenuje. To je z fantazie. Tento obraz už taky nemám. V Brně to vyšlo na kladatelství Blok. Tam je to zprostředkoval můj bývalý spolužák, ale to šlo přes komisi. Tak, takový, jsou to takové valašské krátké pověsti od autorky Evely Kelianové, ale já jsem ji nikdy osobně nesetkal. Akorát byla na mojí výstavě. Já jsem měl teda výstavu v Brně a ona byla na té výstavě, tam se vyjádřila, že se jí to líbilo.